Nebudu lhát, ale docela dneska fouká. To je super, když svítí sluníčko, co? Už jsem jednou říkal, že pokud máte nohy, tak můžete se vydat na cestu a v té cestě můžete narazit na zajímavé věci. Třeba na jídlo. Já bych vám právě rád ukázal, co dělám v tom ročním období, kdy už někteří z vás víte, se třeba někteří jedinci snaží krást krmení pro papoušky ze zahrad a podobně. Každopádně já se snažím investováním času a energie, dost energie, můžete vidět, že jsem zadechaný po výšlapu do menšího kopce. Snažím se najít jídlo. Našel jsem ho, bohužel, letos. To je opravdu málo. Strom býval plný takového dobrého jídla, ale vzhledem k tomu, že se tady neprojevuje žádný antropogenní činitel, že jsem na cizím pozemku, tak bohužel nemůžou rostliny, které zde rostou, konkrétně stromy, jabloně a podobně, prosperovat tak, jak by mohly. Já jsem samozřejmě rád i za byť třeba jedno, ale kvalitní jablíčko, které si teď zkusím vychutnat. Tahle jabloň je pár desítek let stará. Vlastně to znamená, že tady byla ještě dřív, než jsem tady byl já. Já jsem starý vlastně 2 desítky let a 3 roky k tomu. A o to víc si právě vážím toho, že si tady stále to jídlo můžu jednou za čas takhle vzít. Stálo mi to pár minut času, pár jednotek energie a energii jsem hned získal a ještě se cítím poměrně dobře, protože to jablko chutná. Je to fajn, našel jsem, respektive já už tohle místo znám, ale já hledám místa, kde si vlastně můžu dneska zadarmo najíst. Nikdo se o ní nestará. Žije tak, jak chce. Mám dost, ještě se najíst.